Návrat po 30 letech, tak by se dal nazvat příběh malíře Pavla Šváchy, který je původní profesí ekonom. Malba je stejná vášeň jako každá jiná a tak se k ní člověk znovu a znovu vrací. Pavel Švácha si nejprve namaloval jeden obraz, aby si vyzdobil svou kancelář. A tento jediný malířský pokus stačil k tomu, aby malování znovu úplně propadl. Netrvalo dlouho a už měl tolik obrazů, aby v galerii Novoměstské radnice uspořádal výstavu. Najednou objevujete to, co už jste v sobě měla a najednou zjišťujete, že bez toho nemůžete žít. Pavel Švácha má rád svět takový, jaký je a takový ho také maluje. Jeho největší láskou je malba v plenéru. Na jeho obrazech jsou hory, krajina a také čtvrť, kde žije, Modřany a okolí, což je místo, které kreslí nejčastěji. Ta malba v plenéru, to je úplně nejnádhernější záležitost, protože to je opravdu malířský hardcore, protože někam si musíte to vybavení dotáhnout, což už samo o sobě je teda trošku fyzický výkon. Nejvíce sem chodí cizinci a nejvíce se líbí lidem asi ty krajiny a poté se hodně zastavují u těch baletek, protože je to velice netradiční a velice se jim to líbí, ta technika. Výstava obrazů Pavla Šváchy v galerii Novoměstské radnice potrvá až do 11. září.